Neodvratný krach, obrovská vlna solidarity, následné pochyby, obrovské naštvání desítek tisíc lidí a PR katastrofa těch největších rozměrů. Tak to je příběh brašnářství tlustý, na který se teďka podíváme. Reakce! Začala nám druhá polovina léta a brašnářství tlustý opravdu ovládlo mediální prostor. A to nejenom v tradičních médiích, ale hlavně na sociálních sítích. Tady v tom videu se podíváme nejdříve chronologicky na to, co víme, jak to postupovalo, a následně si rozebereme i z mého pohledu, odborníka na PR a marketing, to jsem já, jak by to asi mělo v ideálním případě vypadat protože to, co se odehrálo, tak je ukázka obrovského množství špatných rozhodnutí, velmi nezvládné krizové komunikace a obecně jakékoliv komunikace. Pokud náhodou nevíte, o co se jedná, tak brašnářství tlustý je společnost, která je na trhu více než 10 let. Vyráběla různé výrobky z kůže, různé brašny, peněženky a pro mnoho lidí byla stále opravdu synonymem velmi kvalitního výrobku, který vydržel právě třeba i celou dekádu. A pojďme se teda podívat hned na ten začátek. Proběhneme si celou chronologii této obrovské PR a marketingové kauzy. Ve středu 7. srpna ráno brašnářství Tlustý pouští na své sociální sítě informace, že jsou doslova do písmene pár dní před krachem. Potřebují objednávky a snaží se vyzvat svou komunitu k tomu, aby jim dali práci. To znamená, že desítky, stovky, tisíce lidí by měli udělat objednávku a ono se to reálně stane, protože brašnářství tlustý má obrovskou komunitu a možná větší, než si sami dokázali představit, která si řekne, tohle je česká firma, která potřebuje pomoci a tak to udělám. Objednám si nějaký produkt, třeba ten pásek nebo peněženku a to nejsou vůbec levné produkty. Ve středu jsem tu informaci, že brašnářství tlustý má existenční problémy, slyšel z úst několika lidí a mnoho mi to i posílalo, takže to opravdu rezonovalo a zaujalo to i média, která prostě vzala tu zprávu z primárně Facebooku a začala psát o tom, že Brašnářství Tlustý, tato tradiční firma, krachuje a snaží se získat podporu od svých fanoušků. A opravdu to ovládlo mediální prostor. To znění té zprávy bylo téměř totožné s tím, co bylo napsáno na Facebooku. Tato tradiční firma krachuje a žádá o pomoc. Ten mediální zásah a sociální sítě, to bylo pro něco obrovského. A myslím si, že ani brašnářství tlustý úplně nenapadlo v ten moment, že to může takhle zarezonovat. Pokud ano, tak by mě to hodně překvapilo. A následně budeme spekulovat o tom, jaké vůbec byly jejich důvody a motivace. Ale to teď je úplně jedno. Realita byla v ten moment taková, že se všude, včetně Twitteru a dalších sociálních sítí, Spojilo obrovské množství lidí, kteří udělali objednávku a snažili se pomoci té značce, kterou považovali za tradiční a nějakým způsobem pro ně důležitou nebo pro společnost důležitou. A ten nápor zákazníků byl tak velký, že v podstatě 24 hodin, možná i trošičku déle, téměř nefungoval e-shop Brašnářství Tlustý, nebo když jste se tam dostali, tak jste měli velké štěstí. Ten nápor byl opravdu muselo se jednat minimálně o tisíce objednávek, ale to se nikdy nedozvíme, prostě spadl e-shop. A tady v ten moment by to mohlo skončit. Lidé se spojili, pomohli své oblíbené značce, ta následně vyexpeduje tisíce balíčků a skončí to dobře. Je to super krásný příběh, jak je komunita silná a jenom to ukazuje, že komunity kolem firem a obecně komunity umí být a v Čechách jsou opravdu zásadní a dokáží měnit váš biznis a nebo vám pomoci. Ale v tento moment se to začíná trošičku zamotávat. V komentářích se začínají objevovat zákazníci, kteří mají objednáno třeba 2 tři měsíce, mají samozřejmě i zaplaceno a zboží nikde není, což už může být trošičku varovný, zdvižený prst. Zároveň se začínají ozývat i právníci a obecně lidé skeptičtí, kteří říkají: Hele, pokud ta firma je opravdu pár dní před insolvencí, tak vy teď uděláte objednávky, ale reálně se může stát, že nikdy nedostanete to zboží a ani ty své peníze. A opravdový plamen vzplál v moment, kdy se Objevili zákazníci, kteří začínají srovnávat kvalitu výrobků zhruba před těmi deseti lety a současností. Srovnávají pásky, peněženky a říkají, že to, co dostávali v poslední době, můžeme říct i letech, tak tou kvalitou se vůbec nerovná tomu, co dostávali v minulosti. No a tam začíná ten příběh dostávat opravdu velké trhliny. Jak to tak bývá na sociálních sítích, velké množství lidí si otevřelo účetní uzávěrky a začínají rozpitvávat fungování této konkrétní firmy a nachází velmi specifické věci. Třeba to, že má velmi málo zaměstnanců a taky je otázka, jestli tam není realizovaný nějaký švart systém, ale to už je otázka pak na investigativní novináře a případně na nějaké orgány. Ale co tím chci říci? že velmi aktivní lidé a rozhodně ne novináři v tento moment začínají říkat, hele, tady něco smrdí, tady to nebude úplně OK. A ještě než se toho chopí novináři, byť měli jenom 24 hodin, takže tady nechci hanět, opravdu to bylo velmi turbulentní, jak to podobných kauz bývá, tak začíná komunikovat právě na tyto problematické dotazy a připomínky právě i společnost Brašnářství Tlustý primárně na svém Facebooku v komentářích. A právě tam se začínají objevovat první vyjádření, taky oficiální této společnosti, které říkají, no krach není úplně krach, možná jsme si to trošku přibarvili a možná to byla jenom nějaká taková marketingová nebo PR akce. A to už začíná být velký problém, protože minimálně se dostáváme na hranu etiky a nebo, nedej bože, i zákona. Ono úplně nemůžete říct, že krachujete, pokud nekrachujete a využít takhle své zákazníky, ale to ať si každý šáhne do svědomí. Ale v tento moment už se toho právě chopili novináři a začínají vycházet první články, třeba jako ten, který vám tady ukazuji, na Hrod 24, kde se majitel společnosti Ivan Petruv k tomu vyjadřuje a rezolutně odmítá, že by se jednalo o Marketingovou akci. Nicméně, v jiných vyjádřeních v podstatě naznačuje, přiznává, že se to tak úplně nepovedlo a že to slovo krach a insolvence zřejmě můžeme vnímat značně rozporuplně, barvitě a třeba to nebylo tak hrozný, jak se podle toho jeho příspěvku úplně na první pohled zdálo. A to už je moment, kdy tím, že je celý internet, já už jsem o tom napsal na LinkedIn, a mnoho lidí už je z toho vlastně naštvaných a říká: A proč se k tomu vyjadřujete, teď vlastně nevíte úplně všechno a je to klasický uh, hon na čarodejnice? Já si to úplně nemyslím, protože. Tady máme ukázku minimálně extrémně nezvládnuté komunikace a i kdyby to na začátku byl pouhý příspěvek, který byl špatně formulovaný, tak to, co následovalo, a ještě si ukážeme, tak je velmi špatná krizovka a hlavně velmi neprofesionální. A každý člověk, který se pohybuje v PR a komunikaci a nedej bože, už někdy nějaké krizovky řešil, tak viděl, že ty vyjádření, která se objevují ať už v médiích nebo na sociálních sítích, tak spíš přilévají olej do ohně, než aby pomohly. Ale aby toho nebylo málo, tak ten příběh samozřejmě pokračuje a začínají vyplouvat na povrch další a další věci. To, že tuto pravděpodobně velmi nepovedenou marketingovou taktiku již šetří Česká obchodní inspekce, to není překvapující. Ale že se objeví články o tom, že společnost zadržuje peníze, které měly být spojeny s různými charitativními projekty, to už je opravdu požná poslední hřebíček do rakve. V tento moment je tam obrovské množství emocí a uvidíme, jak to bude třeba za týden nebo za měsíc, co se ukáže jako trošku nafouknuté a nebo co ještě vyplave na povrch. Takže to hodnotit nechci, ale chtěl bych sem hodnotit ten celek. Zaprvé, že by se jednalo o marketingovou akci. Já doufám, že to nebylo zamýšlené nebo že to spíš bylo extrémně nedomyšlené, protože jinak to hodí světlo extrémně špatné na všechny další firmy, které kdy budou žádat své fanoušky a zákazníky o podporu. Takže to je ten hlavní problém. A také bych chtěl říci, že mě nesmírně vadí, jak probíhá ta krizová komunikace. Krizová komunikace je velmi specifický obor, který vyžaduje zkušenost a nadhled. Když jste takhle zainteresovaní jako třeba majitel firmy, nemůžete na to nikdy nahlížet zcela objektivně. A je to vidět, protože se pouštěli do světa videa, jako tak, která vám tady dávám jenom lehké print screeny, rozhovor se zákazníky, který vzbudil spíš jenom negativní ohlasy a v podstatě všechno bogatelizoval, nebo následný krátký livestream, který říká, vyjde nám rozhovor na E15, to bude první a jediné oficiální vyjádření a všechno, co jste do posud četli, tak není oficiální vyjádření. A je to z úst majitele té firmy, a který dával ta oficiální vyjádření do těch médií, dávali na sociální sítě a najednou to nejsou oficiální vyjádření. Když se představitel Jakékoliv firmy v takovéhle pozici, tak cokoliv řeknete, je oficiální vyjádření, v podstatě, zjednodušeně řečeno. A když je to takováhle krizová situace, tak to platí dvojnásob. Takže tam chybí ta odbornost, nadhled a jenom to ukazuje, že by v rámci komunikace firmy se měly obracet a obzvlášť v takhle kritických situacích prostě na odborníky. Četl jsem i názory, že je to vlastně velmi povedená marketingová akce, že to je super PR, negativní reklama, taky reklama a tak dále, že za měsíc o tom nebude vědět. Já o tom něco vím a troufám si říct, že to prostě není. A ty zaměstnanci, majitelé firmy, zákazníci, tak to prostě vnímat budou velmi negativně dlouhou dobu a ono vás to změní a může to tu firmu položit. Tohle je tak negativní a je tam takové množství různých, ale že by se mohlo stát, že ta firma opravdu bude mít existenční problémy, dovedu si to představit a možná to je celé jedno obrovské nedorozumění, které je kombinované s obrovským egem a neodborností. To tak být může, ale výsledek je, jaký je. A zatím se zdá, že brand Brašnářství Tlustý je na tom opravdu velmi špatně a neznamená to, že se nedokáže uzdravit. To tak není. Ale já bych radši v tenhle ten moment viděl ty zaměstnance, lidi, kteří pracují na těch výrobcích. Chtěl bych vidět ty výrobky, chtěl bych vidět příběh každého toho výrobku, než pana majitele, který zdá se té své značce, té své firmě právě úplně nejlepší jméno neudělal. Napište mi do komentářů, co si o tom myslíte, je to opravdu velmi zajímavý biznisový příběh, který má velký přesah. Budu rád, když se o tom budeme moc dál pobavit, nezapomeňte mě sledovat a u dalšího videa zase brzy. Čau, jmenuji se Adam.